Tak vítám všechny u dalšího videa, a to u koriandra. Není to nejjednodušší dunk, ale je jednoduchý v tom, že bosák nemá žádný invul, že se dá rovnou mlátit. Je tady jenom trošku teda těžší to, že v zásadě kdykoliv, kde začínáte, tak na tom políčku se udělá jako glip, taková houba. A vy na tom glipu už potom celou hru nesmíte ani začínat, ani končit, jinak vás to zabije. Plus tady jsou jako že jo, koriandr a plus ten jeho summon. Ty si různě dokážou člověka přitáhnout nebo naopak odsunout. A to někdy bývá docela zásadní, když jde o ty glipy. Koriandr ten si vyhodí takovýhle summona a toho jakkoliv když posunete, tak z toho místa, kam ho posunete, na všechny strany všechno jednou odsune. To bude vidět, myslím, že až bude hrát sram, ne, Sady už bude odsunovat ho. Jako prostě release takhle odsunula jak sebe, tak plus toho koriandra. Tady výhodný hodně rapovat kroky. Tady udělá ten jeden glip, je to taková houba, no. Jinak teda k potvorám tady. Je tady ta Dramanita, je ta s tím jedním kloboukem. Ta dává AP poison docela jako velký, že s ním dokáže dát třeba i za nějakých 1500, když použijete řekněme 10 APček zhruba. Nebo 12, nejsem si jistý teďka. Plus tady je Serpula, to je ta s tím fialovým kloboukem. A tu můžete takhle, když ji mlátíte spelama, tak vás vrátí jako na to začáteční pole, což tady je docela jako osudný, když ji fláknete spelem, protože když vás vrátí na to místo, kde jste začínali, tak vás pravděpodobně vrátí na místo, kde už je ten poison, teda glip. Tím pádem, jako když tam potom začnete kolo, tak jste mrtví. A já tady dělám mystika, achievementa, tím pádem jim si jako zabijím glipama, protože glipy, na glipy to neplatí. Takže já ji upoiznu v zásadě a pak ji dorazím spelem, takže jakoby dorážet spelem ji můžete. A ještě jedna věc, že když vás vrátí, tak všem dá minus healy, takže v tom kole se nemůžete healovat. Což taky není úplně nejvýhodnější pro jeny. Tak dál k potvorám. Pak je tady ten Treacherous, to je ten strom. Ten dává jakože lineární damage, ale takový trošku specifický, na to se trošku koukněte. A ubírá APčka, což je taky nepříjemný. A pak je tady ta Fungora, která je absolutně neškodná v zásadě do té doby, dokud ji nezačnete mlátit. Prostě tu když... Ta dává jako plošný damage úplně do všeho, do všech teda. A je ten damage ovlivněný tím, jak moc je nahitovaná. Ale myslím, že maximálně dává si za nějakých 500. No, ten koriandr si dokáže člověka přitáhnout a dá docela slušný damage, jako třeba za 1000 plus. Ale dá se s tím v pohodě žít. Jako je tady achievement například zombie, což tady je docela jako hustý, protože musíte si dávat přesně pozor, kde ten glip, jak začínáte, kam potom se pohnete, protože můžete hýbnout jenom jeden krok, že jo, což je docela asi hard. Já tady už to mám hotový, ale je to hard docela, no. Ten mystik se dá dát docela v pohodě, jenom prostě musíte mít někoho, kdo má silný a taky poisonama. Že ideálně jako srám. Nebo já tomu budu dávat docela slušný damage tím Earthquakem, což je ten int spell Sady. Je to taky poison, který jakoby vyvolá na místě stromu. Je tady fakt hodně výhodný prostě rapovat hodně ty kroky, aby se k vám nedostali, protože zase tady je nebezpečný jenom close range. Nikdo nedává nějak výrazný
range damage, krom teda fistulíny, ta dokáže dát diagonálně slušný damage. To je teda zrovna houba, kterou tam nemám. To bych musel jít ve více lidech. Ale taky stačí rapnout range a v zásadě nic nedělá. Jenom teda healuje, to umí. No. A tady jsem se všimnul, že mám loknutou sady tím klumpem, co vyvolal ten Treacher Rose. Jsem si musel zachránit blowem. Protože jinak by pod sebe vyhodila glip a já tím, že bych nemohl cuknout, tak bych zůstal na glipu a tím pádem bych mi zemřela sady. A to je prostě potřeba si dávat pozor, no. A teď uvidíte, jak si Cory přitahuje, jaký dává damage, protože já tam zůstanu takhle stát. On tam přiběhne a přitáhne se mě přímo na ten glip, takže já si ho budu muset potom zachránit s ramem. No, vlastně přitáhne, prostě dal mi to nějakých 1000 plus. No, já to teď s ramem si ho přitáhnu potom. A v příštím kole ten Cory bude mrtvej. Ještě jedna taková zásadní věc, že když zabijete někoho dřív než Coryho, tak Cory ho hned v dalším kole, co hraje, tak ho vyhodí zpátky. Takže je nejlepší ho jít prostě prvního. A teď si zachraňuju to Jopa. Protože on by tam jinak jako zahynul, protože by začal na glipu, že jo? A taky ten Cory může mít těch summonů víc, takže on si v prvním kole si vyhodí hned jednoho z toho summona a ve čtvrtém kole si vyhozuje už dalšího, takže on má jako cooldown na toho summona 3 kola, což je taky nepříjemný, když tam už potom jsou 2, takže prostě oni posunujou a to prostě člověk nepotřebuje, zrovna když tam má všude kolem sebe ty glipy, když to je takhle na malý mapě. No, ta Fungora, jak se tady všímáte, tak v zásadě fakt nic nedělá. To prostě většinou chodím fakt klást, protože není potřeba s ní nějaký dávat damage teďkon, aby mi tam hitovala všechny. Když v zásadě dokud jí nehitnu, tak v zásadě nedá vůbec žádný damage. Tady už si vyhodil dalšího summona. Ten summon taky, když je na close range, tak on posune o jedno. Ten napak jakoby odsouvá a nepřitahuje. Prostě jsou věci, které člověk nepotřebuje, takže ten Cory je fakt nejlepší prostě nerfnout hned z začátku a zabít ho co nejrychlejš. Aby nedělal problémy. Jinak když se vám stane, že teda vám umře Char, tak ty jeho glipy zmizej. Takže máte jakoby víc potom místa, že jo, na pohybování. Jsem teda doufal, že ta Dramany, ta Serpula prošlápne ten glaive a ona bohužel se to blbě. Tak nakonec potom v pozdějších kolech to budu muset prošlápnout Annie.
plus k tomu všemu, aby toho nebylo málo, tak dělám i challenge. To je docela jednoduchý, ten v zásadě si musím dávat pozor jenom s Crow, abych nepoužil Bad Eye nebo něco podobného. A bohužel vrat se mi tady nepovedlo nějak uplatnit, protože ten Treacherous má vysoký resty na strange, takže kdybych ho vratnul, tak by to bylo tak za litr a půl maximálně. A ta Serpula tu bych zase nezabil, takže tím, že bych na ní použil ten spell, tak by nás všechny vrátila. A to taky jsem v tu chvíli nepotřeboval, že jo. Já jsem tu Serpulu jsem docela dobře ubíjel takhle těma poiznama přes tu sady. To jí dávám nějaký za necelých 600. Pak nakonec tam vyhodím 3 stromy a dávám jí jako fakt kotel těma poiznama. No, tady to je zhruba asi tak všechno o tom Kori. Asi nic víc nepotřebujete vědět, když sem jdete. Tak zase někdy příště u dalšího videa.